Čus, Trivertu, svítejte u dalšího pokračování ze hry SnowRunner. Tentokrát tady mám nachystanou další misi opět v provozu. Jen nevím, jestli zde tam s tímhle vrakem dostanu, protože jaksi jsem mu nabral vodu do motoru a chudáček to nezvládá. Má co dělat, aby se tam dostal. On tam je ale servisní místo, já ho tam můžu opravit. Jo, jenom se tam dostat, jenom tam dojet, prodat tenhle přívěs, koupit ten návěs, abych mohl odvíst dlouhý klády. Opravdu na tom motoru je tečka, tam je dole nepatrně viditelná bílá tečka. Že díky tomu ještě ten motor žije, že jsem opravdu tou vodou tam projel. Já už myslel, že to nedám, nakonec to teda projelo. S velkýma obtížima, ale projel jsem. Jeď. Nezdávej to, chlape. Už jsme skoro tam. Nedej se. Ta spotřeba, to je brutál. Přes 20 litrů jen to jízdlo. Jízdne teda. Trošku se to zadírá, no. Ono se není čemu divit. Co jsem s ním provedl, chudáček. Tak, hele, prodat ten podvalník, ten je tady, prodat. Tak, teď se potřebuji dostat, co blbneš, potřebuji dostat se tady k ty rampě. Nop, asi to nestačí, že já na to musím vědět. Nemám ten přívěs, tak to jede líp. Nebo to je při tankování? Ne. Tankování to tady není. Tady si musím prostě najít na rampu, abych si opravil to auto. Šup, autíčko je opravený, parádička. Uf, byla to teda fuška, to jsem dojet. Takže teď konc, dáme plnou, prosím. Děkuji, koupíme. Přivěz na klády. Ne, Včko ne, Cčko. Cčko. A je to ten... zadek. Tak, vzal jsem si zadek. Já radši předek než zadek. Naložíme klády tentokrát. Bez ručního nakládání. Musí být rovně, že? Čekají mě tři fůry odvíst a máme odvíst tady na tu pilu. Já jsem říkal, že bych to ne, tudy ne, ty vole. Já si to vytyčím, já se za to nestydím. Tak, na pílu. Zkusím to jednou tudy, ale potom pojedu z garáže s něčím. To si vemu jiný auto a to asi pojedu... Asi, ty vole, hele, ona to není žádná prdel tady, ty cesty. Je samý žabinec, bažinec. Zkusím to tady asi tou spodní. Když možná by byla lepší tady ta těžko říct, hele, ono takhle ty cesty vypadají všechny hezky, že ano. Tak, já se musím otočit. Zase si říkáte, má zas to samý auto, no tak mám ho venku, tak ho vemu. Pak si vemu něco jiného, něco, to ještě nevím, co si vezmu. Každopádně jsem teda na to zvědavý, jak to tady budu projíždět, hlavně zase nenabrat tuny vody. Neč jako tohle auto, to jede velice pěkně v blátíčku, to se musí nechat. Jako to, a to zvedání, to jsem vám vlastně ještě nikdy neukázal. Změnit režim zavěšení, jo. Tady jsou ty výškové rozdíly opravdu obrovský. Tak, vyjedeme zase nahoru.
Tady to zvedne pěkně teda, jo. Tak a jdeme. Jdeme to tam odvíst. Ono by se pěkně jelo i tady spodem, že? To by se rochnilo hezky, cáklo blátičko. Ale dlouhé klády třikrát, no já asi, jak tohle se nahrát, že? Tři fůry, tři cesty. No každopádně tuhle tu bych chtěl celou. I s tím autem by to mohlo být celkem rychlý. S tou druhou várkou už to tak dobře nevidím. Jo, a já teď pojedu tady po ty hrůze, jo. Tak to jsem na to zvědav. Ty kráso. Hlavně ať to nikde nestratím. Tady nějaká zajímavá cesta teda. Cesta do pekla. Hle ty vole, tohle se mi moc nepáčí. Se mi nepáčí tohle teda moc. Ale hlavně, že to drží a nepřevrací se to. Jo, co jsem si vybral, Tomáš, že... Jo, a už jsem tady zas na cestě a tady bych měl ušet doprava? To je zase Saigon nějaký, ne? To je šílené. No jasně. Tenhle upravený kolob, ten prostě zvládá to skvěle. Už jsem si málem ustlal, to bych teda nerad. Jako ten předminulej díleček, ten teda, to byla divočínka trošku. Jo, tady, boží, tady jsem něco tahal, taky tuším nějaký auto. Kdysi dávno, křáp. Ale nebrala z gumy, jo. Ten Black taky doufám, že neuletí. On to bude smykem, ne? Ale jízda je to perfektní. Jede to jako kanec. Ale už jsem tady. No tak to byl krásný, fufr, to byla jízda. Výborně. Já to dám takhle na kraj, nápadně. Tak. Opět v provozu. Tak tady máte první furku. Já to vypnu. Vypnout motor. Tak a teď teda u té garáže. Já mám tady vlastně neomezený množství, takže já se podívám, co mě tady v té garáži vlastně zbývá. Já toho tady mnoho nemám. Tady ten zrovna tenhle Dan. Taiga, asi. Hele, já bych měl zjít něco, čím jsem to. Tenhle nemá do bahna, mám takové, Vorona nechci. Chevrolet, ne. Pacific, ne. S tím je to takový... Takový dost, no, na tohle to nedám, na tohle taky ne. Čkej. Na stavby. Ne. Nedám to na to. Škoda. Tak juknu dál, co tady ještě mám. Khan, Chevrolet. No s tím letím bych se teda asi hodně zapotil. Longhorn to asi určitě ne, i když, hele, juknu, nástavby, nic, opět nic, škoda. Jako myslím, že by to taky mohli vyjíst, že ano. Počkej. Další je, že už nevím. Já ho testnu, ať je sranda. Koupím gumy, jaký tady máme, tady gumy do bahna, výborně. Koupím, tyhle ty prodám. Gumy do balátička máme. Jak je to tady?
Výborně, já ji ani nemám koupenou. Ladění, Tohle prodám, motor tam je jaký, bobič. Tak samozřejmě ten, ty vole, 24 tisíc, tak to je maso. Prodat, zavěšení, sériovka, no to bude asi trošku problém. A ještě jsem se chtěl podívat, čekej, kde ono to je? Motor, převodovku mám, zavěšení, nic, gumy mám, navíják, sériové nebo prodloužené, ani prdím, rezervní kolo na stavbě rámu, co jsem to chtěl, tyjo, teď už jsem to zase zapomněl. Nárazník, výfuk, krávky, barvic, máme tady něco zajímavějšího než tu zelenou? Hele, to vypadá dobře. Chujovinky, nechci. Jo, to sání, kde on ho vůbec má, tady mi ho nenabízí. Uvidíme. Vyzkoušíme, uvidíme, když tak se tam utopíme. Tak. Šup, já chci ven. Jo, ono leje, no jo. Tady se to zase bude lagovat. A to bude zajímavá jízda s tím letím teda asi. Oje, má co dělat, aby zatočil. Takže, ne. Nádrž má na 350. Zadeček na nosiček, tak. Co děláš? Ty vole, s takovouhle dlouhou krávu já tam pojedu, jo. To je dlouhý jak týden před výplatou, ale. Já se musím dostat tady do... Tady prostě, no. Tak jo. No nevím, no. První dojmy hned, když vidím, jak to jede. Jsou takový nejistý. Jo, ale ta houkačka je dobrá teda, no paní, to je dílka. To je dílka tady, jo, on je takhle vidět, ta kardanka. Jak to má uspůsobený, zajímavě. Ty kráso pěkný. Tak, loď, jede loď, bacha. Tak, už jsme si vytroubili, tak konec hrátek. Jdem se otočit. Jestli to zvládnu s tímhle autem, to asi nebyl zrovna rozum jet se otočit sem. Teď mě nepustěj ty zábradlíčka. Jo, ale on hrabe pěkně. Tak koukám, těch nákladních zón tady taky dost. Ale přes svou délku to otáčení bude asi trošku problematičtější. Trvalý pohon všech kol. No nic, já to budu lámat se. Nedá svítit, vole. Pane jo, teda. Se budu otáčet ještě zítra. Správa nákladu, co to tady je? Jo, vrtná souprava. Jedna tam je, jo. No, kdybych to objel, tak bych to měl rychlejší, než když tady takhle blbnu. Každopádně pojedu sám, nebudu za sebou táhnout nic dalšího. Takže vyrovnat. Spravit, naložit, jet. Musím nahoru na cestu a pak si to musím teda zase vytrasovat, kudy jsem vlastně zamýšlel to jet.
Já totiž tohle auto vlastně snad vůbec nepoužil, možná jednou někde. Já už nevím, hele, pětka je zbytečná, aby se to tam protáčelo. Tyjo, tady to je Saigon. To je materiál. Stojíme. A já mám obyčejný naviják. Stává. Uj, hele. Tady do ty vody ne. A to bude docela vlžiček s tím, jakým teda tam jezdit. Tak si teda, myslím, že tady už budu odbočovat. A to bude žužo dobrodružo asi. Tak hele, já juknu na mapu. Ano, sem. Sem bantam čtibentem. No, je to jasný. Je to štreka. To za první a za druhý. Děsná cesta. Takže nevím, jak to tenhle ten chudáček zvládne. Tam dal ten kámen. Satracený. Hele, on to projel celkem pěkně tady ku podivu. Jo, tady je myslím bláto. Dost. Hlavně se nezaseknout v okořeny někde. Ty to tady stěžujou. A teď tady doleva, zatáčej, no, výborně, hele. Jen se nepřekulit, no, počkej, a nezapíchnout, jo. Já jsem u toho vytuněného koloba zapomněl zvednout auto, jak jsem to měl zapomenutý a vymetal jsem v rychlosti ty dolíky, tak jsem se tam hezky zasekával. Hele, tady máme nějaký brod. To nevypadal pěkně ten náklon. Jo, to je čtyřka, takže podřadíme. Ty vole, pozor. Ufafrně. No tady takový ošklivý místo. Ani nedu tam, tak se soustředím. Teď mi neřák, nech tam jen rychlost, protože to je do kopce a je tady bláto. No pak tam má vyšší rychlost a jelikož má silný motor, tak hrabe. A stojíme na místě. Wow. Hlavně to nevyklopit, nemám s sebou jeřáb, jo. Hele, tady to má dost nepěkný úhel. Úhel dopadu. Z toho odpadu. Tady to na žádnou velkou divočinu není teda, abych to tady rozhulákal.
musím prostě opatrně. No se to moc nerozjede, vždycky se to zaboří. Nikde. Jo, hele, máme tady suchý kousek. A fakt jen kousek. Ne, doufám, že nepojedeme tamhle. Tam, co to tady je? Krýle pána. No, pane, jo. Tak tohle se mi nelíbí. Taky na kodiny, jak tady vykukujou. Ale tady těma loužima teda nepojedu. Určitě ne. Hele, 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 já tam nechci do ty díry, to bych mohl taky skončit na boku pěkně. Tak, a kde jsem, kde jsem? Ještě daleko za kopci, za bažinou. Teda, jak se to boží místama, to je síla. Teda docela jsem to auto podceňoval, ale jede pěkně. Myslel jsem, že to bude horší. Jak se vůbec jmenuje? Dan 96320. Hmm. Lehce poškozená nádrž, jinak nic. I docela... Decela, no to víš, jo, decela. Docela bytelný, má výdrž. Ajajajajaj, tady máme bahínko. Jeď, nezastavuj. Nezastavuj, drž to, drž to. Drž to, nezastavuj. Prdeli. Hm? Hele. Mám se čeho chytit, ty krávo. Ty se nemáš čeho chytit, a víš proč? Protože jsi osel, vzal jsi zkrátka i pro vás. No. Zkusím to pomalu teda, no. Pomalou rychlostí třeba se z toho dostanu. Kuk. Kuku, kluku. Ukaž se. Jak mu tam prosvítá nádrž, kolik tam mám paliva, hezky. Ale nějak se to nechce hnout. Nějako se to nechce pohnout, jo, to je schnilák. Tady to mě asi ten... Hele, on je malej keříček, vytáhne, ty krásko, dobře. Tak to je dobrý. Malej keříček mě udržel. No tak, skáčeš jak Tarzan. Vám to vezu. Teori, tady máte prké, na co ještě potřebujete další dřevo. Krucinál s váma. Tak. Druhá fůra. Výborně. Mezeru jsem tady nechal, takže. Tohle byla varianta číslo 2. A já si pak vezmu tajgu. A zkusím to variantou číslo 3. Skladiště, tajga, nasadit, jo, přizpůsobit, gumičky, gumičky do bahínka, balonky, ale jo, dáme balonky, balonky já rád, ne, takhle ne, takhle
líp opustím. Tak, vytáhl jsem tajgu, naložil jsem to, tentokrát už bez toho příšerného otáčení. Je tady zase blbým s klaxonem. Tyjo, jak se to houpe. Pěkně. Nazdar, sousedé. Jdeš na ryby? Tady máš příkopu ryby. Struhy. Tak, já se budu muset znovu podívat, kde jsem to chtěl jet, ale myslím, že tady doleva. Pak po ty hrůze tam doprava, tam je ale hodně ošklivá cesta a proto jsem se na to vzal tuhletu tajkinu. No tohle video zase bude v noci, ne-li ráno, ale to nevadí. Zítra měl být stream, v pátek 5.3. s Krobotem, je tam nějaká akce Z, tak snad se to vydaří. Dneska jsme testovali mulťák ve 4, připojili jsme se, fungovalo to, takže doufám, že to bude fungovat i zítra. Tak a ano, já chci jet rovně tady po té krkolomní cestě. Výborně, hlavně ať mi dá palivo, protože ona přece jenom docela papá. A hlavně ať se nikde nepřevrátím. Tam je ten mostek, tam je takový docela kritický místo, mám takový tušení. Odsaď se mi někde tahal vlastně. Počkej, kam jdeš? Ne, tam nejezdí, odtamtať se mi tahal. Jedeme tady po cestě, pěkně. A jak mě to tam zavádí, že by tam byla další tajga nachystána. Jo, hele, tady je ten mostek. Ale přesně určitě ne, co? Nechcete, abych jel přes ten mostek, že ne? Kamení, pitomej. Ty vole. To seru. To radši pojedu přes ten příkop, než přes ten mostek. Teď se mi zamotala hlava z toho točení kamerou. Taková zajímavější cesta. Ty vole. Zaber, holka, to dáš. Ty na to máš, akorát, že mám pocit, že by ten motor měl jít víc do otáček, než jak jde. Je to takový tichý moc. Nebo jak to správně nazvat. Hele, dám ti za H a jedem. A jedeme slalom. Hele, co to tady je, včelín? Nazdar, včelky, já tě vyplaším. Vyplašil jsem zase jenom ptáky. Darebáky. Já jsem tudy vůbec někdy? To už si nepamatuju. Teď mi naskočila šipka, kam mám jet. Snad se ten náklad neuvolní, když jsem to teď tak hezky rozjel. No, ale. Dobrý, drží to. Tady se furt hádají kvalty, dám tam na tvrdou rychlou dvojku a jedeme. No tak tady uberem. Tady to dává zabrat.
kočky bláznivé, co budete? Ještě bych měl udělat video s kočkama, jak mě tady lítají po pokoji a honí se. Tady odletěla taška. Pracovní. Tak a za chvíli tam budeme. No přidej, přidej. Ježiš. To si vjel do té koleje hluboký. Dobrý, už se snad rozjíždíme. Super. Máme rychlost. Uha. Ty vole, ne. Rozhul to. Neboj se to. Hele, už jsme tady, ne? Není to ono? Tak, trefíme se. Trefím se. Jo, to tady vysypu. Křáp. Ty vole. Věď z té koleje. Připadá, jako kdyby měla největší problémy, tyjo, z těch tří aut. Jsme tady, máme furt dovezenou, paráda. Dobrých 10 000, zásoby jsou dobré, plnice už zase funguje. Že takový haldy dřeva tady a oni chtějí ještě další. Tyjo, tady toho je, tamhle koukám řezačka. Máte to tu pěkný skutku. Skutečně pěkný. Jste to tady měli, než tady Robertus a všecko vám to tady zbourá. No všecko ne, jenom pro ty, ty krávo. Tak ten šel pěkně. To je nemoc tohle normálně moje, jo, jak mě ploty jdou bourat, tak bych si tady hrál do aleluja. Dobrý, takže z tohle videa by to bylo všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Dneska bez kolizí, naštěstí. Tak. A mějte se. Čus.